jestli můžu nějak to narušit své divání, tak k téhle fotce patří tady ten krátký text. Já se v tom musím taky zorientovat, jak jsem to tady... No, když jsem používala tu tušku se třpitkama... Já jsem teda viděla ty bez třpitek. No, no. A teď ty s těma třpitkama jsou teda nový. No, no. Tak já dělám každý den jednu. Mm. Ten sítotisk samozřejmě, jako samozřejmě je úplně jiný, jako patří do úplně jiný série. Ano, ano, ano. Tady týhle tý, znám jo. Tu série, jo, jo. Ale těch sítotisků, ale... Řekla jsem si, že udělám takovou instalaci, která bude jenom z tohohle nápisu Litojšeho. Je tam ta fotka, kresba, spray, malba, sítotisk. Jo, nebo jako tohle vlastně vyjmutý z té řady naopak. Jako... Hmm. Tak, teda možná tohle umístím jako do tamtý řady. Možná ne, mně se to zdá tady... Ta kartička, že by stačila. Bohatě právě, bohatě. A navíc si myslím, že jak je tady nápis takhle, nebo ona má jako jiný důraz, jinou přitažlivost úplně. Než... Jo, že zase vlastně ona úplně... říká něco jiného, než ty náplasti ve spojení v těch dvojicích. Jo, chtěla jsem ti ukázat úplně ještě staré věci. To, co je pro tu práci úplně stejně podstatný, jako ta práce samotná, je ten tvůj pohyb mezi těma jednotlivýma věcma, které tady leží. Jo. To, jak je uspořádáváš, to, jak je přeskupuješ, tak se rozhoduješ některý přidat, možná některou věc narovnat, některou nenarovnat. Ten okamžik toho uspokojení z té věci jakoby vlastně netrvá dlouho, protože ty, když to teď složíš, tak to jakoby zase přeskupíš nějakým způsobem a můžeš si z toho zase jakoby pohybovat jinak. Mně někdy napadne, že jsem roztržitá, ale pak vlastně... Nebo je to jako takový neustálý přeskupování, kombinování? Je to určitě to přeskupování věcí, vlastně často nějaký jako opakování. Zároveň vytrhávání určitých věcí z těch jejich celků a zase zpětně to jejich umisťování zpátky při příští instalaci, vlastně dávání těch jako důraz jiným věcem a zase vytváření jakoby těch nových spojitostí mezi zase těma dalšíma věcmi vlastně, že vytváří, nebo vždycky vlastně vytváříš z těch věcí jakoby jinou informaci. Potom jsou nějaký znaky, které vlastně ještě neopouštíš a kladeš je stále vedle sebe, pořád ještě jakoby tu vlastní řadu nenarušuješ, protože si vlastně do určitý míry spokojená zrovna s tím, jak to, jo, nebo to máš jakoby dlouhodobě, některé ty sekce jsou vlastně se opakujou a ještě tak se trvávají, což teda neznamená, že to tak bude v budoucnu. A ta, vlastně tam i ta volnost určitá vidět, protože někdy k tomu narušení dojde, někdy dojde k úplnému přeskupení a někdy se vůbec ne. Tam ještě já třeba ty staré věci teďka používám úplně v jiném kontextu. No, úplně je zapojíš potom, že vidět... Třeba ty texty na těch plátnech, já jako teďka vlastně přiřazuju třeba k tamhle těm... To jsem viděla, všimla jsem si, že jsi přiřadila těm textům ty dvě kytice. Já prostě nemám pocit ani, že ale to jakoby rozvíjíš nebo posouváš. Prostě si myslím, že jenom říkáš jinou věc, že to jiné. A ne, že to je rozvíjející, ani že to je doplňující. My bychom to museli vypovisit takhle, jako nenarušovat tu řadu, dát tyhle a tyhle. Protože máme krátkou tu světlou řadu. My můžeme jeden z těch čtyř úplně odstranit, klidně jako, který řekneš. Co je tohle ten úplně první? Prostě tam když růžeme cestu. A ten nemáme. Ten nemáme. Takže a tohle máme, že musíme odstranit, máme pravděpodobně tenhle úplně. A tenhle bychom obrátili. Tenhle bychom otočili. A tenhle bychom taky. A tenhle bychom odstranili. Dobře. Ne, aby jsme ho vyměnili za bílý. Aby jsme měli, víš, jako, že nám jenom můžeme ho odstranit, tak ten otočíme. Kdyby to udělali. Tenhle otoče. No, za jenom ho otočte tady, jenom od nás, aby jsme nebojili. Tady to bylo čest, jo, tady jste. Takže máme někde chybu. Rozumíš, protože máme, na těch deskách máme 11 rozdílných srdcí. Musíme mít 11 rozdílných srdcí i tady s tímhle. A jestli jich tam leží 10, dám se nevíš 6, 8, 10, tak je tam někde jenom nějaká chyba. Víte, co myslím, jo? Že musíme najít paku a ještě jednou. Buď v paku, prostě, protože to je, musí chybět jedna věc, která je na desce. Která by se měla za to, za to, když se opakuje. Jo, my nemáme to prázdný víry, takže teď je to v pořádku. Takže bychom museli vyndat tohle.
to volat. Aby nám zůstaly věty. Jo. Jo, že jako vlastně, když se chceš jakoby začíst, nebo jako vnímáš tu řadu, strašně brzo přijde na ty srdce. Když se na to dívám potom jako na ten celek, tak když jsou tady na tom místě, tak jsou různě jako dominantní. To jsou, no, když byly tam, tak jsou méně dominantní a působí to víc jako kompaktní celek. A ty chceš působit jako kompaktní celek? Ne, to je jedno. Já jsem to přistupovala více jako k textu. To sami jsem dělala nahoře. Kristýna se ptala, jak umístit ty texty, já jsem řekla jinak, jako v knížce. V barvě těch černobílých sítotisků je přimíchaný stříbrný pigment, proto působí tak kresebně. Pro mě to vlastně jsou kresby, na rozdíl od textů, které obsahují, působí ta plátna jemně. A proč jsem vystavila souběžně sítotisky i fotografie téhož předmětu, téhož památníku? Tuškovité sítotisky jsou spíše kresebné a je v nich zvýrazněná role textu, zatímco z barevných fotografií vystupuje památník skoro tak, jako kdyby byl fyzicky přítomen. Důležité ale je, že není. Dalo by se říct, že na místo něj jsme vystavili zbylé realizované sítotisky, které se nepověsily na zeď v podobě objektu, vyrovnané na sobě a uložené na soklu. Když jsem tam ten sokl a nahoře bude ležet ve stejné vlastně skoro vejšce, jako to vysí na té zdi ten režnej, tak to bude asi lepší, aby tady naležel bílej. Víš, jak to myslím, aby ležel režnej, pak bílej. No, tak nevím, jestli je nedat sám. Všecky, jako objekt, jako pak všechny. No, to nebo 4-4-3. Co? To není blbý nápad. To si možná by bylo jako už. No. To se mi taky moc líbí. I to vypadá hezky, jak by to nahuštění tady. Výstava má tři roviny, dvě z nich právě na pomezí textu a obrazu a jednu takovou asociační rovinu, jejíž matricí jsou zarámované prefabrikované náplasti. Za prvé jsem vystavila sítotisky a fotografie s texty. Ty jsou založené na přefocení papírového objektu ve tvaru ozubeného srdce. Je to památník z roku 1934. Protože se většinou snažím vyčerpat všechny dostupné možnosti, jak zpracovat to téma. Já jsem vlastně to srdíčko přefotila. Texty, které mě upoutaly nějakou zlověsnou romantikou, ty jsem upravovala tím způsobem, že jsem umazala místa zápisu a autory zápisu, takže zbyl vlastně jenom ten text vsazený do dekoru těch ozubených srdcí. Já vlastně jsem neočekávala, že ve mně ten předmět tak dlouho zůstane a že s ním vlastně začnu žít. A to pro mě nějak osmyslňuje, proč jsem ho takhle zpracovala. Za druhé je v patře galerie vystavená série náplastí, a to ve dvou podobách. První jsou fotografie náplastí, druhá podoba jsou samostatné nebo samotné náplasti nalepené na dámských zrcátkách nebo v případě větších náplastí na větších zrcadlech. Já bych vás chtěla přivítat na zahájení výstavy Kristýny Láňkové. Kurátorem výstavy byla Sráč Sam. Na té výstavě spolupracovali myslím několik měsíců, nebo že tomu předcházelo jako několik návštěv a krátkých rezidenčních pobytů. A je to vlastně takový první větší představení práce Kristýny Láňkové. Ona pracuje nějakým způsobem s takovými archivy, s takovým sběrem a pracuje tak s tím i v té textové, i v té obrazové části. A potom ve výsledku z toho je nějaký výběr. Tady v tom přízemí tak pracovala s takovým nalezeným objektem. Ona tam pracovala vlastně nějakým způsobem s tím recyklovaným textem. A nahoře pracuje s vlastním textem, který je součástí téhle sbírky, kterou galerie vydala. Moje pobyty na rezidencích v České Bříze vyplňovalo škrtání ve smyslu redukce nahromaděného textu. Ty pobyty tedy nenesly rozvleklý stopy procesu psaní básní, ale vymezila jsem si prostor pro chladnou textovou operaci a pro úklid. Víš, přemýšlím, jestli
by stačil jeden ten proužek se dvěma dírkama. Se čtyřma dírkama, no. Jako to, klasicky to se ustřihneš. Na prst. A nebo prostě delší proužek, no. No zkusíme, jako pokud budeš mít obě ty varianty, no, tak mi můžeš poslat obě, já to mám obě. Já to nafotím znovu, aby to bylo. Postupem času jsem totiž linearitu psaní narušila škrty. Stručnost mě zavedla k fragmentům a vlastně ta redukce je pro mě vlastní forma psaní, společně s fragmentarizací. Psaní může být forma jakýhosi denního čtení bez horizontu, ale ve chvíli, kdy vstoupí stručnost, objeví se pro mě i horizont. Zraňování se může dít slovy, textem, obrazem. Může jít i o jiný druh setkání s autorským textem. A zraňování spolu s volbou materiálu prefabrikovaných náplastí vlastně nabízí takovou odosobněnou variantu asociací, jako jsou léčení, skrývání, ochrana, péče a zakrývání.